Náš fejton. V obci Slavíč u Lipníku nad Bečvou mají pozoruhodnou raritu. Železniční tunel, který vede odnikud nikam. A nikdy jim také žádný vlak neprojel. Dlouho sloužil jen jako noclehárna netopírům a jiné havěti. Až po půl století, které uplynulo od jeho postavení, převzalo tunel JZD Slavíč. Skladuje v něm obilí a brambory. Jak tento podivuhodný tunel vznikl? To bylo tak. Než se začala v minulém století stavět trať Vídeň-Krakov, poslali její projekt císaři Františku Josefovi k schválení. Ja, a budete mít tam na té trati taky nejaká tunel, aby to nebylo tak fádní? Jak prosím, tunel? Tunel mít prosím nebudeme. Vždyť náš kraj je hladký jako stůl. Jak se může ráčit vaše veličenstvo samo přesvědčit. Ja, tak protože jste neuposlechli mých rozkazů a železniční tunel zřídit nehodláte, žádost o zřízení železniční trati se zamítá. A tak, aby císař pán ráčil povolit potřebnou železnici, vyvrtali pod obcí Slavíč nepotřebný tunel. Tunel císaře pána. A ruku na srdce, milí přátelé, nestavíte i vy ještě dneska někdy podobné tunely?